Takže zdravím všechny, já se Logi, vítám vás u další videjka a tentokrát to máme opravdu, zase já to říkám často, ale máme tu netradiční videjko a dneska si pokecáme o hodně aktuální věci a tím, jsou, tím je pát odběratelů. Pokud taky nahráváte videa, tak jste si možná někteří z vás všimli, že vám padly odběratelé. Tahle věc se stala už několikrát v minulosti, je tady opravdu několik možností. Buď třeba YouTube přímo spadl, nevím, nějak server a museli to obnovit z nějakého posledního třeba týdne, dne a takovýhle, a nebo prostě, což je víc pravděpodobný, je to, že YouTube prostě za nějaký čas, jednou za pár měsíců, udělá takovou čistku, kdy se třeba automaticky vymažou nějaký kanály, který třeba na kterých nikdo nebyl pár let přihlášený, nebo na nich nebyl nikdo aktivní dlouho a nebo to jsou prostě jenom neaktivní odběratele a vám se třeba zrušil automaticky odběr u nich nebo jejich odběr u vás a je to opravdu možný, já tady to točím z důvodu toho, že si z toho sám všiml, strašně mě to překvapilo, protože já jsem, já mám, měl jsem, ještě včera jsem měl nějakých 4100, asi 60 odběratelů a teďka jsem se podíval na komentáře a jeden týpek, mimochodem tě zdravím, psal, jsem lucky man, protože jsem ti dal 4000 tej odběr. A já jsem se si úplně strašně divil, tak si to rozkliknu a říkám, to není možný. A když se podíváte a vyhledáte si můj kanál, já nevím, jestli když to vy se díváte na tohleto videjko, jestli to tak ještě je, nebo jestli už se to nějak samo změnilo. Ale když vyhledáte můj kanál, tak se vám zobrazí těch 4 asi 150 odběratelů, ale když si rozkliknete můj kanál, tak tam mám snad i necelý 4000 odběratelů, což mě teda opravdu hodně zaskočilo ale je to teda opravdu jenom taková zpráva, možná tohle z toho vymažu, možná ne. Je to jenom, abyste věděli, o co jde a takhle, jestli jste se divili nebo tak. No a tohle by bylo opravdu z tohohle kraťučkýho a celkem nesmyslného videa všechno. Mějte se krásně a čus.